začíná unikátní televizní životopis o herecké legendě a nezapomenutelném herci Miloši Kopeckém. Jeho největší životní trauma se odehrálo za války. Nikdy se nevyrovnal s maminčinou smrtí ani otcovou zradou. Tatínek se zřekl své manželky, která byla židovského původu. Čímž jí podepsal trest smrti? Miloš Kopecký byl nenapravitelný sukničkář. Jaké je tajemství jeho čtvrtého manželství, které vydrželo celý život? Nikdy přede mnou nic nemaskoval. Já jsem o všem věděla. A jak hluboké byly jeho maniodepresivní stavy, kvůli kterým nebyl schopen třeba 14 dní vstát z postele. Byl mnohokrát v tak těžkém stavu, že absolvoval i elektrokonvulze. Dříve se tomu říkalo hrozivě elektrošoky. Dívejte se na vzpomínání manželky Jany, kolegů a přátel v nejucelenějším televizním životopisu Miloše Kopeckého. Vážení diváci, dovolte, abych... Mohl byste mě vysvětlit, kde se tady berete? Jak bych to řekl, já byl počat, donošený a pak jsem se zrodil, tedy 10. listopadu 18, to jste tady ještě 4 roky nebyl. Miloš Kopecký přišel na svět 22. srpna 1922 v Praze. Jeho otec Vladimír Kopecký byl kožešník, který vlastnil salon nedaleko Václavského náměstí. Matka byla bývalá modelka, později kloboučnice Marta Grimová. Můj otec chtěl, abych byl bohatým obchodníkem. Už mě viděl, měl vidění, už viděl obrovský obchodní dům, tam napsáno Kopecký et company. Úplně neuskutečnitelný. Prostě já jsem nechtěl kožešníkem být. Byla to 30. léta, přišla okupace, norimberské zákony a tatínek, aby nepřišel o svůj kožešnický obchod, se zřekl své manželky, která byla židovského původu. A on říkal, můj tatínek, seriózní člověk, opovrhoval svým bratrem, který byl jeho pravej opak. Že ten strejda se představoval jako inženýr, přestože nebyl. Tvrdil, kolik má nemovitosti a všeho, přestože žádnou neměl. A Miloš říkal, přišla válka. A tatínek se s maminkou rozvedl, čímž jí podepsal trest smrti, ale strejda se s tetou nerozvedl a díky tomu ona přežila. Kdyby se pan Kopecký se svojí ženou, která byla židovka, nenechal rozvést, přišel by sice o svoji kožešnickou živnost, ale ona by neskončila v Osvětimi. Zůstala by patrně v Terezíně, kde byly také sestřenice Miloše Kopeckého a kde bylo možné válku přežít. Miloš Kopecký tento čin svému otci nikdy neodpustil a také to velmi narušilo jejich pozdější vztahy. Ten tragický okamžik přišel v roce 1941, kdy maminka byla teda povolána do transportu. Byl to asi jeden z jeho nejhlubších životních zážitků, kdy maminka vzala si to své zavazadlo. Naposledy se rozhlédla po tom bytě, postavila se před toho manžela, který nedokázal se jí dívat do očí. Nedokázal to ani Miloš Kopecký. Pak tu maminku šel vyprovodit do toho veletržního paláce, kde vlastně se ty transporty organizovaly a odjížděly. Tam se prý mlčky políbily a ona splynula s tím davem a s tím stíny ostatními a bylo to velikánské Milošovo trauma. Poté, co byla maminka deportována do Osvětimi, kde zahynula, hrozilo uvěznění jako polovičnímu židovi i Miloši Kopeckému. Vidinu pracovně trestního tábora během dalších protektorátních let zaháněl Miloš Kopecký bohatým bohémským i kulturním životem. Utíkal z otcovy kožešnické dílny do kolektivu Tvar, což byl recitační, ale i divadelní soubor. Zde také mladý Miloš poprvé přičichl k herectví. Potom však nastal srpen 1944, kdy u Kopeckých zazvonil muž s obálkou s předvoláním do pracovního tábora. No, Miloš byl v pracovním táboře v Bystřici u Benešova. Není to žádný Terezín, není to žádný Sachsenhausen, ale i tam se děly velké věci. Někdo se oběsil na osnatém drátu, jinému vězni pes prokousl hrdlo a takovéhle věci, to tam bylo na denním pořádku.
pracovním táboře byl Miloš Kopecký až do konce války. Poté zcela sebevědomně a s odhodláním stát se hercem zamířil do divadla Větrník za uměleckým šéfem a režisérem Josefem Šmídou. Šmída pravil, že herců má dost, ale že nemá nikoho k oponě a nikoho, kdo by mu pouštěl gramofon. V divadle Větrník se Miloš Kopecký seznámil se spoustou svých pozdějších kolegů, jako byli Vlastimil Brodský, Zdeněk Řehoř, Miroslav Horníček nebo také Stella Zázvorková, se kterou se dokonce záhy oženil. Miloš Kopecký ženy miloval. Od jinožských let opravdu měl rád ženské půvaby a nevyhýbal se jim. Jsem zasažen střelou Amalovou. To manželství se Stellou Zázvorkovou, pokud já vím, bylo velmi krátké. Kam jdeš? Někam. Dostat ještě můžu, ne? Navzdory tomu, že se Miloši Kopeckému a Stelle Zázvorkové narodila v roce 1946 dcera Jana Kateřina a že si Kopecký dobře rozuměl se svým tchánem, architektem Janem Zázvorkou, manželství vydrželo jen něco málo přes rok. Vážili si jeden druhého, ale tam... Podle mýho to byl takový jenom zkrat, recese trošinku. Oba herci od té doby zůstali velmi blízkými přáteli a jeden druhého si velmi vážili. Jejich vztah ale po několika letech prošel další životní zkouškou. Jejich dcera Jana spáchala ve svých 15 letech sebevraždu, kdy se otrávila svítiplynem. Nějaký vystoupení jsme měli a vím, že tam přišel Miloš Kopecký a to jsme ještě teda vlastně spolu jako nechodili nic. Přišel velice zničený a právě říkal, co se stalo s tou Janičkou. Dnes v unikátním dokumentu o Miloši Kopeckém ještě uvidíte, v čem spočíval jeho neodolatelný šarm a proč nedokázal být věrný. Asi nebylo lehké s ním žít v manželském svazku. Jak snášel elektrošoky a proč se jeho deprese stále prohlubovaly? Když jsme byli třeba na dovolený, tak 2 měsíce tam proležel. Sledujte nás! Z divadla Větrník, kde Miloš Kopecký profesionálně debutoval 11. září 1945, přešel po jeho zániku do divadla Satyry. U jehož zrodu stála krátce po válce pelhřimovská skupina divadelníků v čele s bratry Oldřichem a Lubomírem Lipskými. Odtud vedla jeho cesta do studia Národního divadla. Tuto nabídku, která přišla od Jindřicha Honzla, Miloš Kopecký nemohl odmítnout. Jindřich Honzl, někdejší režisér Osvobozeného divadla, který pracoval s Voskovcem a Verichem, byl pro herce téměř magickým pojmem. Přišel takový vytáhlý, pohublý mladík, ale byl velice pěkně oblečený. Měl černé štrávkové kalhoty a krásný flaušák, béžový, krásný. Ten jsem mu strašně záviděl a tomu už tehdy nosil klobouk. Pod vedením Jindřicha Honzla na sebe Miloš Kopecký upozornil hned v několika rolích, kde je zajímavé, že ve svých 25 letech hrál často staré až 80-leté dětky. První dodnes zmiňovanou rolí je profesor v divadelní hře Smraďoch od francouzského spisovatele Marcela Pagnola. On hrál takového trošku protivného, ale v jádře nesmírně hodného pana profesora, kterému přezdívali Smraďoch. Druhou hrou byla Mášenka od ruského dramatika Alexandra Nikolajeviče Afinogenova. Hrál asi 80-letýho dědečka a já jsem hrála 12-letou, pak 14-letou, že jak rostla, tu jeho vnučku. O talentu Miloše Kopeckého nebylo pochyb a kde kdo mu prorokoval velkou hereckou budoucnost. Když se Jindřich Honzl stal šéfem činohry Národního divadla a 4 hercům ze studia nabídl, že je vezme sebou, bylo celkem pochopitelné, že se mezi vyvolenými objevilo i jméno Miloš Kopecký. Nikdo ale netušil, že se Kopecký postará o pořádný průšvih. Před začátkem představení přišla taková nějaká paní máma z Haný a takhle v kapse měla slivovičku.
A říká, mladý pane, štrngnou si. A my, jak jsme byli takový nezodpovědný a takový jako cynický, tak jsme říkali, ale jo, jen se napij tady u paní. Miloš Kopecký se tedy nechal přemluvit a napil se. Nechal se přemluvit i podruhé. Zřejmě netušil, co taková domácí moravská slivovice v horku dokáže. Nechte mě všichni, kdož máte víno, Došli jsme takhle ke vchodu a on sebou seknul na cementovou podlahu jako mrtvej. Dala jsem nějaký monolog na začátku a on měl dole z propadla po žebříku vylézt a měli jsme pokračovat dál. A najednou se ze zdola ozvalo, já nevím, jestli to můžu tady říkat, můžu to říct. Já ti ho tam našroubuju, já ti ho tam dám a bum. A něco těžkého spadlo na zem a bouchlo to. Chvilku, poslouchejte, nebyla včera nějaká ostuda? Po přestupku logicky následoval trest. Šlo totiž o nevídanou ostudu, kdy pro opilství herce muselo být zrušeno představení. Místo do Národního šel tedy Miloš Kopecký do Realistického divadla, které pro své ideologické zázemí nebylo mezi herci příliš populární. Tak jděte domů. A pamatujte si, že se ve službě chlastat nesmí. Marš ven! Miloš Kopecký miloval film, proto trpěl tím, že na stříbrném plátně žádnou díru do světa neudělal. Co by zralý čtyřicátník měl za sebou účinkování v téměř 50 filmech, ale přitom role, na které byl pyšný, mohl spočítat na prstech jedné ruky. V polovině 60. let dokonce tvrdil, že dosud obstál pouze ve dvou filmových rolích, a to jako Hogo Fogo ve filmu Limonádový Joe. Hogo Fogo? Hledaný policií 5 států. Nebo Feldkurát Kac v Osudech dobrého vojáka Švejka. Já bych si vyprosil, aby si tu někdo odfrkával. Není kůň a není v maštali. Tenkrát ještě netušil, že do konce jeho života se mnoho nezmění. První filmová role, kde si diváci Miloše Kopeckého vybaví, je Pyšná princezna. Jak ses mohl opovážit zpívat? Učil jsem zpívat květinu. Ty si z nás ještě budeš dělat blázny? Já jsem se s ním sešel u Karla Zemana ve filmu Baron Prášil. Měli jsme spolu vyrážet vrata u Sultánského paláce a mě napadlo, že bude lepší, když to budeme zkoušet společně. No a za ten nápad pan Kopecký mi dal korunu. Vyvrátil tím také fámu, že je lakomý. Musím jednou provždy zdůraznit, že mne takové malichernosti vůbec nezajímají. Pán je vegetarián. On říkal, že padouch neexistuje. Pokud člověk má vášnivý a upřímný vztah k životu, tak to nemůže být padouch. Takže jediným prohřeškem vůči životu je být mdlý a nežít život. Takže on takhle vlastně si našel nějakým způsobem ten klíč k těm paduchům, které hrál opravdu mistrovsky, myslím. Není větší potěšení pro ortodoxního lumpa. Já jsem mu taky obdivoval, že v tom Limonádníkovi si sám všechny ty songy zaspíval, že jo. Já, který jsem se na to těšil, tak nakonec to odspíval God a ten Kopejda to všecko, on byl muzikální nesmírně, že jo. Přesná práce. Do poslední pihy. Já jsem mu poprvé nabídl, když jsme s Macourkem dokončili scénář na film Pane, vy jste vdova. A žije? To jsme nechali na vás. Jednou ráno jsme naskoušeli scénu a jsem cítil, že je tam vysloveně taková mezera, tak jsem si připravil větu, kterou by pan Kopecký měl říct. Dovolujete? Poslyšte, řekněte tady, kdo dělal hlasivky? Normální leknutí, nic víc. Podívejte se, jak nádherně koptá. Kdo dělal hlasivky? A pan Kopecký říkal, no to je ohromná kravina, to se mi tak krásně bude vykat. Já už vím vlastně, co hraju za postavu, že je to naprostej cvok. Pánové, myslím, že můžeme být spokojeni. Máte chuť a odvahu stát se mou ženou?
Pan Vok totiž počítá, že s ní vyžení peníze. Při jeho dluzích je to celkem logické. No v tom je právě ta pikanterie. Já jsem ho miloval jak herce, tak i jako člověka přesto, že jsem se s ním viděl málo. Ale když jsme se viděli, tak mě jeho osoba vždycky uchvátila. Těšíš se na náš společný život, miláčku? Hořím nedočkavostí. Pokud jde o divadlo, dá se o Miloši Kopeckém říci, že je jakýsi divadelnoběžník. Po odchodu ze studia Národního divadla jich vystřídal hned několik. Z těch zásadnějších zmiňme alespoň Armádní umělecké divadlo Emila Františka Buriana, divadlo ABC, kde vytvořil partnerskou dvojici s Miroslavem Horníčkem, a Vinohradské divadlo, kam přešel v roce 1965 a kde působil až do své smrti. Já jsem neviděl lepšího Harpagona v Lakomci, Moliérově, jako bylo představení pana Riziera Dudka, kde Milda dělal Harpagona. Stůj, ničeho! Vrať mi mé peníze! To byl moderní Harpagon. Každý z vás v tom může mít prsty. Každý z vás. Ne tak, jak jsme ho viděli třeba v provedení pana Filipovského nebo Standy Najmana, kteří si zakládali na tom, jak hrajou Harpagony. Peníze jsou totiž to jediné, co ti lidé mají po celý den v hlavě. Peníze jsou to jediné, co mají ti lidé po celý den v hubě. Já neslyším nic jiného, než peníze a peníze. Hrál i velké tragické role, jako byl Richard III. Nebo Jindřicha IV. V Pirandelovi, což byla jeho parádní role. Mně taky všechno připadá jako sen. Bože můj, dále vzízda! Zítra podepíšu patent v Brixenu o svržení papeže Řehoře VII. Nerad bych přeskočil hru Přišel na večeři. Přišel na večeři byla hra, kterou hrál Werich po svém návratu z Ameriky. A já jsem tu roli po něm zdědil. Budete na něho hodný, vidíte. Hrgot Himmel Krucifix! Kdy už konečně pochopíte, že jsem z gruntu jemnej, křehkej, něžnej člověk? Přivejte toho idiota! Ano! Miloš Kopecký byl ženatý celkem čtyřikrát. O prvním manželství se Stelou Zázvorkovou, které mnozí dodnes považují za recesi, jsme vám už vyprávěli. S druhou manželkou Kateřinou Soukupovou se Miloš Kopecký seznámil v pražském Mánesu. V pořadí třetí manželka Miloše Kopeckého se jmenovala Jana Lichtenbergová a byla neobyčejně přitažlivá. Tak trochu prý připomínala francouzskou filmovou hvězdu Brigitte Bardot. Se svojí čtvrtou a poslední manželkou se znal díky práci. Byla baletka a tančila v baletním a tanečním souboru Josefa Koníčka, který často vystupoval v televizi a filmu. Dlouhovlasá a štíhlá krasavice hlubokých očí a dlouhých řas se jmenovala Jana Křečková. A jak se tak pravidelně potkávali, tak ji ani ve snu nenapadlo, že za pár let se stane paní Kopeckou a vydrží jí to celý život. Brali jsme se v 66. roce v Křemži na Národním výboru. Jednak jsem ani neměla rodný list a že jsme to chtěli udělat tak nějak, aby o tom nikdo nevěděl, tak jsem si napsala o ten rodný list mamince, aby mě ho poslali. A tenkrát jsme snad řekli, že je to kvůli rybářskému lístku nebo něco, proč ho potřebuju. V červenci 1968 se manželům Kopeckým narodila dcera Barbora Ester. Jana Kopecká pomalu zjišťovala, že její muž nedokáže být věrný a jak sama přiznává, i po narození dcery několikrát uvažovala o rozvodu. Miloš Kopecký se ale už po čtvrté nechtěl rozvádět a tak se snažil své manželce vysvětlit, že to jsou pouhé avantýry. Můj muž vypsal krásný dopisy, nádherný dopisy. A v tom dopise mi to vždycky tak vysvětlil. Já však náramně vím, co ty máš na mysli a co tě tlačí ve tvé botičce. Že jsem takzvaně do světa. Že se nedržím příliš doma a že jsem na holky. To, Janičko, jsem však vždycky byl. Celý svět ti to potvrdí. Není možné pro mne být jiný. Potřebuji to pro své psychické zdraví, pro svoji práci jako vzduch nebo slunce. Až budu jiný, budu už mrtvý.
Zpočátku jsem si taky myslela, že to neunesu, ale potom já už jsem to brala úplně tak, že to patří prostě k jeho životu. Celoživotním prokletím Miloše Kopeckého byla bipolární porucha, která je známá především pod pojmem maniodepresivní psychóza. Jde o onemocnění, při kterém se střídá období těžké deprese s obdobím normy nebo mánie. Při depresi Miloš Kopecký trpěl neschopností cokoliv dělat, sebevražednými myšlenkami, nechutí k jídlu i životu. Při mánii měl zase naopak velmi dobrou náladu, myšlenky se jen hrnuly, sebevědomí bylo zvýšené, kontakty s lidmi a hlavně ženami se navazovaly snadno a k plné svěžesti mu stačilo pouze pár hodin spánku. Podle lékařů jsou tragické skutečnosti, které se Miloši Kopeckému v životě staly, jedny z rizikových faktorů, které se u maniodepresivní psychózy vyskytují. Já bych rád v této souvislosti zdůraznil, že psychiatři, podobně jako jiní lékaři, musí dodržovat lékařské tajemství a nemluví o chorobách svých pacientů, natož pak do televize. Ale případ Miloše Kopeckého je výjimkou v tom, že on sám považoval za nešťastné, že je psychiatrie nedostatečně chápána širokou veřejností, že je nedostatečně popularizována. A mně napsal dopis, že tímto mi povoluje kdykoliv, kdekoliv k výukovým účelům a osvětový je tento případ, o jeho době mluvit, protože se domnívá, že to prospěje věci. Ona ta deprese přicházela tak pozvolna. Zpočátku to bývávalo třeba tak dvakrát do roka. A pak to bylo častějiš a častějiš. Zhoršovalo se, to byly takový jakoby hlubší ty deprese. Když byl v depresi, tak to nesnášel sebe ani okolí, byl nervný, podrážděný, zlostný. Myslím, že nejvíc si tyhle ty negativní nálady vychutnala ta nejbližší rodina, to znamená Jana. Nemohl se k ničemu přinutit vůbec. Když jsme byli třeba na dovolený ve Mlejně, tak 2 měsíce tam proležel. A že si říkal, zítra vstanu, půjdu si začličit na louku a prostě se zapojím prostě do života. A takhle to bylo celý 2 měsíce. Práce! Ale když byl hypomány, no tak to perlil, to byl gejzír myšlenek, nápadů, vtípků, hlášek. Pane doktore, až budu mít narozeniny, jak přijedete ke mně do křem, že já objednám baletky z Národního divadla, my si sedneme do křesla, budeme kouřit doutníky po 5 whisky a oni proti nám takhle budou vyhazovat nohama. Na neštěstí na to nikdy nedošlo, ale je to jenom taková ukázka toho, jak ten gejzír vypadal. Jenomže všichni jsme věděli, a věděl to i on, že daň za tuto lehkost myšlení a bytí bude vybrána zase v podobě té truchlivé represe. Já jsem s Milošem Kopeckým taky třeba jednou vystupoval v Městský lidový knihovně a ten Miloš měl zrovna tu svoji depresi. To bylo vlastně 2hodinové představení a byla to taková zároveň beseda s lidma. On za celou dobu nepromluvil ani slovo. On tam seděl a nic neřekl. Potom i lidi dávali dotazy a dávali třeba jemu přímo dotaz a on vůbec neodpověděl. Nejhorší bylo právě, když třeba měl večer představení a měl takovou depresi, že prostě nemohl stát ani z postele. Takže jsem musela jít za doktorkou, aby mu napsala neschopenku, že mu to bylo blbý, že má depresi, tak aby napsala, že má chřipku. Je třeba si uvědomit a zdůraznit, že Miloš Kopecký trpěl mnoha jinými velice závažnými chorobami. On absolvoval operaci tlustého střeva s vývodem na několik měsíců, nebo myslím i let, pro těžký zánět právě tlustého střeva. Ta choroba mu zrecidivovala a aby toho nebylo málo, tak on prodělal pankreatitidu, tedy zánět slinivky břišní, a aby toho nebylo málo, tak byl operován pro zhoubný nádor lymfosarkom. Ale říkám to zde hlavně proto, že Miloš Kopecký sám všechna tato pro jiné lidi život ohrožující a velice vážná a těžká onemocnění považoval za prkotinu v porovnání s maniodepresivitou. On
On měl vždycky auta Volhy a vyprávěl mi, že něco prostě se mu v kapotě nezdálo, tak zastavil to auto, otevřel tu kapotu a mi řekl, a Jano, tento ušlechtilý nádherný obličej, což samozřejmě myslel v úvozovkách, se mi na něj vyvalila vařicí pára a úplně ho celýho opařila. Říká, ležel jsem v nemocnici a všichni chodili, říkají, Ježíši Kriste, co se ti to stalo? A všichni s ním soucítili. A on říkal, to proti depresi, to bylo nic. Léčba maniodepresivní psychózy je vždy dlouhodobá a vyžaduje, aby člověk trpící tímto onemocněním pravidelně bral léky a dodržoval rady lékařů. To ale nešlo dohromady s povahou Miloše Kopeckého. Proto za svůj život vystřídal několik lékařů i léčebných metod. Ty léky, já jsem mu je vždycky připravovala do takových lékovek, aby si je vzal, jenomže on byl takový jako neukázněný pacient, se dá říct. Že když mu bylo dobře, tak je nebral ty léky. Miloš Kopecký byl mnohokrát v tak těžkém stavu, že v několika případech absolvoval i elektrokonvulze, dříve se tomu říkalo hrozivě elektrošoky, což je zásah, při kterém vám projde mozkem, řekněme 110 voltů po dobu jedné vteřiny a následuje spánek, ze kterého se potom po, řekněme, několika desítkách minut probudíte. Miloš Kopecký se probudil v té vedlejší místnosti a říkal, kde mám aktovku, tak jsem mu ji podal, on z ní vytáhl placatici vodky, nalil si kalíšek, takovou skleničku od hořčice vodky, do sebe obrátil po té elektrokonvulzi plus s psychofarmakama a stále ještě zbytky centrální anestezie v krvi a odjel do Vinohradského divadla zkoušet. Ale to uvádím jenom proto, aby bylo vidět, co to bylo za dynamiku, co to bylo za osobnost a jak těžké bylo pro personál a pro lékaře Miloše Kopeckého k nějaké léčbě ukáznit. Naschledanou. Dnes ještě uvidíte, proč se mu někteří kolegové vyhýbali a kdo mu pomaloval chalupu hanlivými nápisy. Na jeho chalupě se objevil nápis za peníze udělám cokoliv, kolegové se od něj začali odvracet. Ke konci života prodělal několik vážných operací. Osudnému ale byly stále jeho deprese, které ho pronásledovaly celý život. Dívejte se na dokument o Miloši Kopeckém až do konce. Sedmdesátá léta byla v kariéře Miloše Kopeckého ve znamení jedné role, doktora Strossmayera. Nejslavnější dílo klasika televizní seriálové tvorby Jaroslava Dítla, Nemocnice na kraji města, přilákalo v roce 1977 k obrazovkám miliony diváků. Jenže Miloš Kopecký byl z této role velmi smutný. Při vysílání seriálu mu diváci posílali stovky dopisů, jeho popularita a sláva neskutečně vzrostla a o ostatních rolích, ve kterých byl, podle svého vlastního mínění lepší, se nevědělo a měl pocit, že už si na ně ani nikdo nevzpomene. Mýlil se. Některé jeho role jsou dodnes nezapomenutelné. Vzpomínám si, když jsme točili Slaměnej klobouk a on mi tehdy řekl větu, že humor je nejdůstojnější projev smutku. A když se nad tím zamyslíte, tak ono to tak je. Ony sardy! Říkal jste, že si nebudu představit, co dokáže muž, když se rozváží. Tak, Poslední velkou roli teda mě odehrál pan Kopecký v filmu Jak u doby doktora Mráčka, hrál šéfa pražských vodníků Wassermana. Jak už jsi měl cestu? Ani se neptej, prasklo po druhý kus cesty, jsem musel horkou vodou. Postav tu automatickou pračku opatrně na zem. Postavili jsme tu automatickou pračku na zem. Já jsem se s Milošem Kopeckým seznámil při natáčení filmu Zítra to roztočíme, Drahoušku. Bylo to seznámení velice příjemný, protože on hrál mýho tátu a já jsem tam vymýšlel kraviny, kterýma se velice bavil. Ty nebudou spát. A kde jich tak špatně?
Tak já jsem Miloše Kopeckého poznala poprvé na natáčení filmu Adéla ještě nevečeřila. On byl tak pravdivý v tom, jak hrál toho zlosyna, že jsem se ho skutečně bála nakonec, i když se seděl v maskérně. Hodina pomsty udeřila, dětku. Na, sežer si tu nedostatečnou. Ten zlom v kariéře Miloše Kopeckého se jmenuje Doktor Strossmayer v seriálu Nemocnice na kraji města. Tam dokázal, že je to herec par excellence. Vy krávo nebeská! Mezi námi vznikla taká zvláštna tichá souhra, protože já jsem to mal naštudované v češtině. Takže někdy to bylo taký nárok, že paměť nedodávala. A on byl stále akoby pri mně. Ahoj, tati. Jseš přesně jak hodiny. Večeře bude za chvilku. Než jsem s ním hrála Nemocnici na kraji města, tak jsem se ho trošku bála jako herce kolegy. Počkejte, no. No počkejte. Vy děláte, jako byste nevěděl, že když jde tam, tak z ní bude. Hyča! Mně se stalo, že jsme seděli vedle sebe na baru po nějaký premiéře v divadle Na zábradlí. A já jsem prostě pila kafe a kouřila jsem a on seděl vedle mě a najednou se na mě podívá a říká, vy chcete být herečka, ne? A já říkám, no jak chci, já už nějakou dobu pracuju v tom oboru. A on říká, no to by nešlo, protože vy nejste přirozená. Já říkám, jak nejsem přirozená? On říká, no tak nezlobte se, když chcete hrát normální lidi, tak v civilu se musíte chovat přirozeně. A říkám, a teď piju kafe a kouřím a vlastně ani nic neříkám, jo? Čili já přirozeně mlčím. On říká, ne, podívejte se, jak držíte tu cigaretu. To zalomené zápěstí, to je afektované. Vy nebudete nikdy hrát normální lidi. Jak jste se sem dostal? Lodí, vlakem, lokálkou, pěšky. Vzpomínám si, jako jsme točili film Božská Ema a my jsme akože vycházeli z brány. Protože jsme to několikrát opakovali, jako to bývá, tento záber, tak my jsme vlastně stáli za bránou. A za tou bránou pravděpodobně si ulavovali všelijaké návštěvníci tam z okolitých hospod, protože já vím, že my jsme tam stáli v tom rohu a stáli jsme tam prakticky v močovině. Tak on se na mě tak díval a zahlásil, dobře nám tak, když nechodí. On ač vlastně měl nějaký třeba svoje vnitřní psychické problémy, tak on byl absolutní profesionál. On prostě všechno zvládnul, vůbec nekoukal se do textu, neučil se ho na chodbě, on byl prostě perfektně připravený. A vím, že já jsem bydlela na kraji Prahy, kde bydlím, a on v Dušní ulici, tuším, a tam jsme ho nabírali a on vždycky stál na chodníku připravený. Žádný takový zvonit, budit, ne. On stál připravený přesně na čas vždycky. Já vím, že ty jako o ženách moc nepřemýšlíš nějak. Ty je bereš prostě jako... Já je beru jako, řekl bych, přírodní katastrofu. Tak. Jo? O ženách se nemá moc přemýšlet. Nezapírám, že ženy jsem měl vždycky moc rád a že některé úseky v životě si pamatuji pouze podle určitých žen. To je fakt. Takový jsem byl a nikdy jsem se v tomhle ohledu nepřetvařoval. Ostatně ono by to ani nešlo. Každý by mě brzy prokoukl. Věčné milování je sice krásná operní árie, ale nebyla to píseň pro mne. Řečeno samozřejmě s mírnou nadsázkou a v určitém věku. Takže jsem plně pochopil Hugo Háze, který tvrdil Adině Mandlové, že ženy musí střídat, aby vůbec mohl. Tato slova Miloše Kopeckého plně vystihují jeho vztah k ženám, jichž byl celý život velký obdivovatel. Budu jeho. Ano. O všem, že budeš má. On se mě trošičku jako dvořil. Tak jako voko sem, voko tam. Mně bylo 24, 25 a jemu asi o 3 víc. A bylo to strašně nesmělý a lirický a takový zatajený. Prosím o svolení k sňatku s urozenou Kateřinou z Ludanic. Doufám, že to je čistá a nehřešná láska. Já jsem s ním měla osobně několik setkání, samozřejmě pracovních, a Miloš, když jsme odtočili, tak chtěl na mě, abych mu dala telefonní číslo. No, tak jsem si říkala, no tak to není nic proti ničemu, tak jsem ho dala. No a za nějakou dobu mi přišel od něho dopis. Ní
Mírně krásná slečno, jste opravdu nedosažitelná. Telefonní číslo, které jste mi dala, neplatí a zvoní jinde. Své 15 ideální ženy musím tedy doplnit o 16. bod, který by zněl, dává vždy správnou adresu i telefonní čísla. Těm, jehž si nežádá nebo považuje za dotěrné, nedá raději nic a řekne jim to přímo. On měl takový seriálový, vlastně seriálové články, myslím, že to bylo ve Vlastě, kde dával rady dívkám a ženám. Já jsem ho teda nepodvedla, dala jsem mu správný telefonní číslo, ale on si ho možná blbě napsal. On dovedl být opravdu velice šarmantní, uměl se krásně chovat k dámám, taky měl vedle sebe vždycky velmi zajímavé tváře slečen dám. I jsem mu někdy zpočátku záviděl. To jsi ty, miláčku? Ano, to jsem já, miláčku. Asi nebylo lehké s ním žít jako v manželském svazku. Ty mě v poslední době tak zanedbáváš. Ty mě snad pokládáš. Ano, já tě pokládám, poklade. Ale jemu to člověk musel odpustit. Chlípníku, hnusníku. Nejdřív sladkou hubičku a pak smíš třikrát nádat. Já už jsem to brala úplně tak, že to patří prostě k jeho životu. A pak já byla šťastná, že je mu dobře. Když šel třeba za slečnama, tak jsem věděla, že je mu dobře. Pro mě bylo lepší to, že je mu dobře, než aby doma ležel v posteli a bylo mu špatně. Nikdy přede mnou nic nemaskoval, on vždycky vlastně mi všecko řekl. Já jsem o všem věděla. Pan Kopecký byl takový, že prostě spíš ty ženy už o něj měly zájem, i ty mladší ženy, protože on opravdu působil jako ten chlap a z něj prostě vyzařovala ta osobnost toho chlapa. A myslím, že on neměl ani potřebu jako balit tamhle na ulici nějaký holky, ale spíš asi ty ženský byly rádi v jeho společnosti. Svět se mi zalíbí, když mě děvče políbí. Když jdu spát. Miloše Kopeckého jmenovali jak zasloužilým, tak i národním umělcem. Proti udělení těchto vyznamenání se snažil všemožně bránit. Veřejně odmítnout je však nemohl, protože v éře socialismu se to rovnalo umělecké sebevraždě. Svůj postoj vůči režimu ze strachu nikdy veřejně neprezentoval, ale z jeho častých ironických poznámek bylo zřejmé, že se s názory komunistického režimu nestotožňuje. On třeba v klubu, když seděl, tak jsem ho tam často zastihl, že je schovaný za Rudým právem. Jestli si pamatujete, Rudé právo bylo velký formát. A já jsem se ho ptal, Mildo, prosím tě, proč to tak studuješ? On říkal, no proč? Musím vědět, co soudí nepřátelská strana. Počátkem roku 1985 Kopeckého popularity komunistický režim zneužil, když ho obsadil coby moderátora do publicistického pořadu o emigrantech, který se jmenoval Krok do neznáma. Odchod z Vlasti téměř vždycky představoval a představuje Krok do neznáma. V té souvislosti dostal i titul národního umělce a tento pořad mu způsobil na nějakou dobu nemalé těžkosti. Někteří kolegové, když ho měli potkat, přecházeli na druhý chodník. Zději jeho chalupy, kdo si popsal hanlivým nápisem, nebo mu kamenem rozbili okno. Na to opravdu nebyl hrdý, na jeho chalupě se objevil nápis za peníze udělám cokoliv, kolegové se od něj začali odvracet. Co ty stovky, ba tisíce případů, kdy emigranti s označením politický uprchlík končí před soudem pro vraždy, násilnosti, porušování zákonů. Já vím, že jsme tím, že začal uvádět tenhle seriál, byli docela překvapení a zaskočení, právě protože Miloš byl v podstatě jasně proti tomu systému. Já to pořád přičítám tomu jeho duševnímu utrpení, že ty činy asi odpovídaly těm vlnám v psychice. Snažil se chovat vždycky slušně, snažil se tomu režimu odolávat,
Ale když potom byl dotlačen k tomu, aby po jakýchsi událostech v televizi odsoudil emigranty, což bylo obzvlášť pikantní, protože mezi nimi měl mnoho nehynoucích přátel. Každý průměrně inteligentní člověk přece věděl, v jaké době jsme žili. Nikdy jsem nepatřil k hrdinům, takže jsem dostal docela normální lidský strach. Z toho, že nezavadím o práci v rozhlase, televizi a ani ve filmu a že se zgáže v divadle neuživím. Tohle nebezpečí bylo reálné. A vzhledem k tomu, že jsem už dávno nepatřil k mladíkům, se mi nechtělo klopatě ani do kotelny. Těmito slovy vysvětlil Miloš Kopecký své rozhodnutí o pár let později ve svých pamětech. Chci tím říct to, že to pro něj bylo trauma, že si to plně uvědomoval, rozhodně to nebylo něco, s čím by se ztotožnil a co by dál obhajoval. Styděl se za to, byl rád, když to zmizelo, když to bylo zaváto jinými událostmi. Toho přimělo, aby se o tom ostřeji vyhranil vůči komunistickému režimu a na Svazu československých dramatických umělců vystoupil s velmi ostrým projevem, který žádal odstoupení starých nomenklaturních komunistických kádrů. Každá doba má své lidi. Jako je umění včas přijít, je i nemenší umění včas odejít. Vy, mnozí z vás, kteří jste uměli včas přijít a splnit své poslání, jež bylo nezbytné, a tudíž je stále úctyhodné, musíte první pochopit, že váš čas vypršel. To vtedy, to byl herojský kus, který on prostě povedal všetko. Všetko, co si myslel, a povedal to velmi moudro vtedy. Odejde tedy včas, to je hned, může vám být ještě poděkováno. Neučiníte-li tak sami, z vlastní jasnozřivosti, odejdete sice o něco později, ale odejdete, nepochybujte o tom stejně. Jenže ne už důstojně, ale jako komické figury. Ten projev posledně snad vyšel i dokonce v Rudém právu, ale samozřejmě v té okleštěné podobě chtěli jenom před národem ukázat, že ten projev byl neškodný a ty nejkritičtější pasáže vystřihli. Takže on se tímto způsobem vykoupil, si myslím si, že velmi dobře. Bylo to nějaký rok tuším 87, takže z dnešního pohledu se to může zdát, jako že za 5 minut převlékal kabát, ale opravdu v 87. nikdo netušil, co bude za 2 roky. Slavný herec už v 90. letech mnoho filmů nestihl a na některé, co se realizovaly, je lépe zapomenout. K těm například patří film Kanárská spojka, která si vysloužila plyšového lva za nejhorší film roku 1993. Poslední role odehrál Miloš Kopecký v Andělských očích, Učiteli tance a v pohádce Kouzelný měšec. Zmínil bych se o jednom trošku pozapomenutém filmu Miloše Kopeckého. Já si myslím, že to je vůbec nejlepší film Miloše Kopeckého a ten se jmenuje Prodloužený čas. Když už nejsi moje trapně zákonitá manželka, tak jsem tě chtěl nechat v sladké nevědomosti, milenky. To byl scénář, který napsala Marta Karlečíková, asi 10 let ležel v šuplíku a byl napsaný pro Miloše Kopeckého. Ale Miloš mezi tím zestárl a trochu znejistil. A navíc on už byl v té době nemocný. Samozřejmě chtěl, aby ta partnerka jeho v tom filmu mu byla nějak blízká, aby to byla kolegyně, kterou má rád. Někdo, s kým by se cítil jistý. A shodou okolností prostě vyfasoval mě, kterou jedinou vlastně moc neznal. A díky tomu mezi námi byl takový trošku napnutý vztah. Co to děláš? To, co ty? Zakázanou věc. No to vol co pak volizovat, on už je požitek. Dělat ti ostudu je vždycky požitek. To ti dej bez snažení. No. On mě poslal do háje kvůli nějaký prkotině jednou, protože jsem řekla, že já mám ráda postsynchron a on řekl, že ne. A Jaromil Děryš, režisér, řekl, že má taky rád postsynchron a Miloš řekl, že mu lezu do prdele. Jaromilovi. A já jsem šla do šatny a začala jsem plakat a proplakala jsem odpoledne. A ten den se už netočilo. Druhý den ráno jsem nastoupila do auta, kde seděl Miloš připravený na plac a jeli jsme kolem Vinohradských hřbitovů a Miloš tam řekl, řidiči, prosím vás, tady zastavte, já si jdu objednat hrobku. A vystoupil, šel naproti do květinového stánku a koupil tam 2 veliké pugety, jeden dal produkční a druhý mě. A řekl jenom, tak jdeme dál. Pánové si přejí? Pan Krause?
Pamatuju si, že jsme točili Andělské oči, kde mi hrál jednu ze středních rolí. On hrál majitele květinářství, začne karneval, dívky vybíhají z krámu ven, jedna poslední měla nasrčit zadeček a on jí měl plácnout po zadečku a Milošek vždycky zapomněl. Pětkrát jsme to opakovali, ani jednou se mu to nepovedlo. Večer vás všechny zvu, ale teď je dne Alouda práce. Děkujeme. Předtím jeho mládí plácali, když jsem nechtěl. Teď už to bohužel nešlo. Tak jsem pochopil, že asi už je to jedna z posledních rolí jeho života. Na posledních filmech Miloše Kopeckého je vidět, že byl opravdu velmi vážně nemocný a že je spíš přítomen fyzicky, než nějak, aby tu postavu dokázal obohatit duševně nebo nějakým novým rozměrem. Já jsem připravoval pohádku, která se jmenovala Kouzelný měšec a měl jsem tam jednu roli, tak jsem pana Kopeckého volal a on říkal, víte, že už jsem, já se moc na filmování necítím. Žádné výmluvy, už chci jít na odpočinek, vládnout budete vy. Já jsem říkal, pane Kopecký, já vám to upravím tak, že to přepíšu a vy tam budete sedět. Tak on říkal, tak to beru. Princezna Blanka je vynikající partie, zdědí Kouzelný měšec. Tak na ní musím udělat trošku dojem. Já se té princezně tedy dost divím. Natočili jsme to a museli jsme ještě teda udělat postsynchrony, takže jsme pana Kopeckého dovezli, on nám namluvil postsynchron, to už byla zima a v únoru pan Kopecký skonal. Zdravotní stav Miloše Kopeckého se v posledních letech zhoršoval. Zvláště od roku 1989, kdy se v motolské nemocnici podrobil operaci žaludku. Původně mělo jít o operaci žaludečního vředu, ale během vyšetření lékaři zjistili, že diagnóza je mnohem krutější – rakovina. Začátkem 90. let se navíc zhoršily jeho už tak dosti těžké deprese. Přesto toužil po velké roli. Vedení divadla mu vyšlo vstříc a do repertoáru zařadilo Osbornova komika. Toto představení už ale bylo bohužel nad jeho síly. S postupujícím věkem to onemocnění někdy zvolní nebo se postupně vytrácí. Tu největší dynamiku má v mladosti a v těch středních letech. Bohužel u Miloše Kopeckého právě vinou té nedostatečné spolupráce na té léčbě došlo k tomu, že se ten průběh nezmírňoval a že ani ten postupující věk nevedl k ústupu těch obtíží, nýbrž naopak spíš k jejich chronifikaci. Když jsem byla v angažmá na Vinohradech, tak jsem s ním začala zkoušet hru Komik od Osborna. A režíroval jej Jaroslav Dudek a on hrál toho starého komika. A on tehdy měl už strašný problém třeba spojit text s pohybem. On třeba měl přejít, vzít hrnek, říct něco, napít se, položit hrnek a jít dál. No a on nebyl schopen to prostě zvládnout, jo. Byl na tom velice špatně, takže potom ho pan režisér musel přeobsadit. Fakt to nezvládal a bylo to docela smutný. A nakonec tu roli hrál pan Sklenčka. Ten obraz mezi klinickými symptomy deprese a klinickými symptomy, řekněme, až demence v těch posledních stádích se stíral, protože vy při tom nedostatku energie, dynamiky, svěžesti, paměti imponujete dojmem, jakým někdy působí pacienti s postupující demencí. Samozřejmě, že psychiatr to umí rozlišit, také vývoj toho onemocnění je jiný, ale ke konci při té chronifikaci se ten obraz stírá a to se bohužel stalo s Milošem Kopeckým, který v tom roce 96, tuším, kdy zemřel, tak už pak odmítal přijímat potravu a schátral velice i tělesně. Miloš Kopecký zemřel v psychiatrické léčebně v Bohnicích 16. února 1996 v 15:30 odpoledne. Bylo mu 73 let. Když umíral, byly u něho manželka Jana a dcera Barbora. Obě ho držely za ruku. Po jeho smrti napsala Jana Kopecká tyto řádky. Můj nejdražší Mildo, žila jsem s tebou víc než 30 let. Prožila jsem s tebou ty nejkrásnější i nejstrašnější chvíle života. Děkuji ti za ně. Dala bych všechno, abys zde mohl být. Byl jsi neuvěřitelně přející. Byl jsi sobecký, ale nikdy závistivý. Byl jsi rozmazlený, ale přitom neobyčejně statečný. Stále se nemohu smířit s tím, že je to definitivní. Děkuji osudu, že mi dopřál žít právě s tebou.
Mám tě ráda, Mildo. Tvoje Jana. Je škoda, že už tady není. Byl to především špičkový herec. Jak se říká, někdo hraje klopotně a urputně a vydřeně. Říká se tomu, no ten hraje jako robot Emil. A on hrál levou zadní a ještě na ní držel skleničku šampaňskýho. Úžasně, úžasně se na něj koukal, když cokoliv hrál. Říká se, že herec umře, když splní to, co mu bylo sudičkama jako dáno, jako dar. A u něj ale se mi zdá, že ještě daleko, daleko to nenaplnil, že? Nechci plakat. Pamatuju si ho jako úžasného člověka, ale samozřejmě je mi líto, že tady není mezi námi, protože jsem ho měla hrozně ráda. Posílám mu někam, kde on teď je, mu posílám pozdrav a ještě jednou teda děkuju a jsem ráda, že jsem si mohla strávit na tom jevišti takový šťastný chvíle.